Tak co, Míšo, co navrhuješ, kudy do toho půjdeme? No hele, na tyhle sumce budeme potřebovat pořádné návnady. Už si něco připravil. Možná chvilku potrvá, než se chytí, ale určitě se to vyplatí. Tak jo, máš pravdu. Tak jako tak máme těch prutů více, takže můžeme zkusit nahodit na něco menšího, třeba na kapry nebo na okouny. Skvělý nápad. Sám klient zmiňoval, že můžeme zasílat jak zkušené seniory, tak mladé talenty. A co kdybychom nahodili ještě na nějaké dravce? To určitě můžem, ale na ně bude platit něco třpitivého. Mám něco sebou, ukážu ti to. Ano, ale k tomu budeme potřebovat i pořádný sítě. Ano, a důležité je i vidět, kde jaká ryba plave. No a co když nám nějaká ryba uteče? Žádný strach, naše sítě jsou pevné a vždy připravené. Hledáte regionální partnery pro nábor, kteří pro vás zvládnou ulovit ty nejlepší úlovky? Headhuntingová agentura Flagship Executive Search je tu pro vás.